Dámy a pánové, já bych vás chtěl přivítat u mého videa na hru The Call of Juarez Multiplayer. Takže a než sám jsem tu s Nikem.cz, představ se. Tato série bude, nevím na kolik dílů, ale budou krátké, ale bude jich za to víc. Jo. Že? Vektore hejbeš, Vektore. Tak, jdu za tebou. Jsi taky sniper? Asi jasný, že jenom Jo, a mluv nahlas, neslyším tě. Ty vole. Tak jako... Jsi jenom posího, tak to taky zabil. Taky mě dali, počkej. Ty vole, to se nedá. Ty vole, jako... to se fakt nedá. Buď pistolník. Tak jo. Tě dáme. Ne, já jsem to spustil, a laguje se to. Teď tě porazíme, na ně, proč se nehejbej, Počkej, mi se to laguje. Dobrý. Jasně. Ne, pořád se to... Něco ty FPS lagujou. Dobrý, už je to v pohodě. Ten fraps může i tak hrozně zradit, že máš FPS. Klesá. Jo, killnu jsem Jo, si a jednoho. počkejte s tím, že se to bude lagovat. Že ty FPS jsou fakt... Jednu chvíli máte 60 FPS a zase potom máte jedno. A ještě tam je jeden. Kde seš? Na tebe. Je tam na jejich spawnu. Jdeš dobře. No vidíš, rozsekali jsme, já ti to říkal. To je cheater. Budu teďka... Já vždycky narazím na cheatery. Tam cheateři nejsou. Hele, ale tenhle pád bude fakt krátkej, takže jako za pár asi po kole to ví to. Teď si nechoď za mnou, jako teď za chvilku to asi ukončíme potom, jo. Ale zase budeme hned potom budeme natáčet další, jo. Nějaký hajzl střílí. Ne, to je hajzl. Nějaký rivo. To je hajzl. 30 FPS. Jako tady je ukázka i abyste měli právě jak ty FPS ne, ještě ne. Hej, a asi budeme nějak muset že je to hrozně hlasitý. Já vím. A ukončíme už asi tenhle díl, ne? Bude to fakt krátké. Tohle bude rozhodující. Počkej, tohle bude rozhodující. No tak jo, ještě tohle kolo. A potom už to vypne. Já běžím za nějakým HPem asi. Kde? Běžím! He's here! Tak pojďte. A ty FPSka skáčou. Ale nebojím se. Motherfuckers. It's I'm a motherfucker. Do it? Ty jsi mě netrefil. Já jsem tě netrefil. Takže asi zakončíme tenhle part. Takže zakončíme. Tohle je porážka. Takže čus.